Takže čau lidi, tady máme vlog, respektive se dá říct, že to je jakože jak probíhá natáčení, dejme tomu řeknu behind the scenes, z toho jak se dělá video na 2 karviňáky. Jsem tu s Matějem, dnešní hostitel. A dejte like, dejte aspoň 10 lajků, dejte odběr a za chvilku se vám ozvu. Zatím čau. Teďka tady řešíme, že Matěj bude můj stříhač a editor dohromady. Takže shoutout Matějovi. Tady někde uvidíte jeho Instagram a můj Instagram, tam mu dejte follow. A tady vám dáme ještě ten před YouTube kanál. Takže můžete dát odběr. Co? Jako žena. A hlavně shoutout Matějovi, dejte mu fakt follow na Instagram. A dám vám to i TikTok, jestli chcete. Tak zatím čau. Dej hlavu, dej hlavu. Teď jsme si dali malou session, protože tu sedíme. Kde seš? Sedíme tady prostě nahoře. Nevíme, co budeme dělat dneska. Možná něco natočíme. Asi nevíme, jestli zbyde na to čas. Ale ten vlog určitě vyjde z dneška, že? Tenhle vlog přijde dneska ještě možná ráno, přijde. No, dneska je neděle, takže pondělí možná. V pondělí bude určitě ten vlog venku. Do píči. Co? No. Do píči. Tak to nic. Tady máme trošku takovou quest prostě, se dá říct. Nemáme ani jeden co kuřit. A víte, jak to dopadá s lidma, když nemáme co kuřit. Teď se právě šlo zeptat nějakého chlapa, jestli nemá cigaretu. Co? Jsem zmrdný. Spadl by si to okolo, buď nám to. A víte, jak to chodí s lidma, kteří prostě hodně kuří a nemají co kuřit prostě. Tady máme a přímo. Takže zase se ozvu za chvilku. Ještě jednou dejte like, dejte odběr a hoďte mu follow na Instagram, tady je máte Instagram. Já ho to nebudu až 40krát. 40krát. Prostě dejte mu follow a mě dejte odběr a follow. Ne. A nám dejte odběr. A mě taky. Ne, dejte mi odběr, mějte se hezky a víte co, zase za chvilku ozvem. Takže jsme teďka u mě a máme tady behind the scenes. Jdeme dávat, jak se to jmenuje, nikdy jsem a vždycky ten, kdo to udělal, tak se napijeme čaje. Proč? Máme čaj, takže není nám 18+, takže. A občas to zapnu v průběhu té hry třeba, takže zatím se mějte a za chvilku se vám ozveme. Matěj, ty vypadáš jak sklinka. Takže zatím čau. I'm in the water. Takže už jsme tady na začátku jsme řekli úvod na tam. Tady. Teďka mrdenom. Moc. No, prostě tady. Teďka prostě budeme hrát. Tak jo. Já to nechám běžet, dobře. Tak jo, 3, 2, 1. Teď. Tak můžeš říkat první otázku. Tak za prvé, nikdy jsem nešpehoval své sousedy. Ne. Já ne. Já jsem si ho daleko hledem. Sáru ne, ještě. Nikdy jsem nepoužil falešnou občanku. Nebyla moje. Neměla jsem falešnou občanku. Já si tak nějak. Jsem teď ještě falešnou občanku. Jednou jsme ji použili. O toho borce v Tesku. Co? O toho borce v Tesku. No napísal. Nikdy jsem Můžu dát? No, dobrá. Nikdy jsem se do někoho nezamilovala na sociálních sítích. A ty jako do koho? Neříkám. Nemusíš říkat. Wow. Nikdy jsem se nevyděsil
se nevyděsil sám sebe v zrcadle? To každé ráno. tak to jo. Každé ráno. Hlavně o víkendu. No. Nikdy jsem nenalepil žvíkač pod stůl. Ty kokos. Nikdy, kamo, ani na pramenech. Pod lavicí na promenadu. Kamo, taky třeba milion pod mojí lavici. Pod mojí lavici byly tak maximálně kondomy. Co jsi dělal s kondomama ve škole? Co jsi to hádali? Jo, jasně. Bůh ví, co tam dělal s tím Robinem, vole. A To je co? si jako. Ale rovně bylo to ně, vole. To je jedno. Aua. Nikdy jsem se v dospělosti nesmál tak, že bych se počural. Nejsem dospělý, Nejsme ne? dospělí, takže ne. Dobrá. Dej tam i 18 plus třeba. Jo, dám za chvilku, to dám potom. Nikdy jsem nepřestírala, že jsem nemocná, abych mohl zůstat doma a dělat si, co chci. Mami, jestli na to díváš, není to pravda. Nikdy jsem nelhala o svém věku. Jo, Kdy? ta tvoje kamoška. Jaká kamuška? Že mám 4 auta, mám nějaký. Dělej, vole. Ty taky. Já je dobrý, ne? Já mám firmu. Já se nemám 2,5 milionu měsíčně. Ale žiju v bytě. Jo, ale žiješ buď za bytě, jo. Nikdy jsem na sociálních sítích nesledoval bývalého. Nikdo to nesledoval. No, jakože jsem ho prostě sledoval. Jako stalking. No, že prostě, že ti chybí třeba. No. Že se s někým rozešel a prostě si ho propozoroval přes Instagram. Mange. A kdo, prosím pěkně? Kdo asi? Nikdy jsem si nevytvořil falešný účet na sociálních sítích. A ty vy? Okamžitě, jo. Piv. Ona nehraje. Ona nehraje. Dobrý, ale mám skoro pitý, jo. Šetři. Za 3. Lidi, je to jako mazec tady teďka úplně jako... Teď jsme máme tady 5 minut na videu, chápete to lidi? Ale my se o tom potom, čau. My se ozveme za chvilku zase v průběhu zase hry a jdeme pokračovat tam ve videu. Nikdy jsem si... Ticho! Ty druhu. Ne, dobře znovu. To se střínáš. Aj tam. Takže za chvilku se vám zase ozveme, protože je to náročné prostě se dělat. Chápeš? Takže zatím čau, dejte like a odběr. Babos. Je to behind the scenes, takže tady musím asi to. Čaj. Čaj? Čaj? Jo. Ne. Ne, to potřebujeme ty debile. A to? To mamka chce nechat. Mamka to chce domů nechat doma. Ale mamka... To mamka vstala. To mamka to vstala? Jo. A ty to piješ? No. Ale ty dlouho, že to piješ taky. A tak no. Já piju čaj. My pijeme čaj. Všichni.